V Rožnově se četlo nahlas a pojídali se sladkosti. Tradiční akce nazvaná Čtenářský štrůdl odstartovala před knihovnou. Průvod s transparenty a cedulemi se pak vydal přes Bečvu směrem k náměstí. Tady předali účastníci čestný průkaz do knihovny místostarostů Míříku Kučerovi a Kristýně Kosové. A pak všichni společně četli nahlas, každý ze své knihy a přesně jednu minutu. Skupina čtenářů všech generací se pak pod vedením knihovníků, kteří akci pořádali, vypravila k pomníku rožnovského rodáka, spisovatele Čeňka Kramoliše. A znovu se četlo zborově. Právě slyšíte čtenářský chor, je to druhé vystoupení tohoto unikátního tělesa. A to těleso je složeno se sympatizantů a z dětí rožnovských základních škol. Celá akce měla připomenout, že březen je měsícem knihy a také upozornit na aktivity knihovny. Knihovna je nám malá, tak se musíme poohlédnout i po něčem větším a město je tak akorát, ta velikost nám odpovídá tomu, co my potřebujeme. Proč jsi dnes přišel tady na tu akci? Protože já bych tu podpořil z čtenářského štrůdlu. A jakou knížku teď zrovna čteš? Po stopách římských legií v krajích pod Palávou. Protože mě paní družinářka vybrala, že jsem byla hodná v družině. Po procházce městem a společném čtení čekala na všechny sladká odměna, jak jinak než v podobě čerstvého štrůdlu.